Čau lidi, já jsem Kuba, vítám vás u posledního videa, aspoň posledního, teda z tohohle kanálu, protože si udělám novej, protože jako moje jméno, to není moc dobrý. Ale bude se jmenovat, plánuji jak Kuba.cz, to bude nejlepší, Kuba.cz, asi velký CZ, nevím ještě. Bude tam intro, nevím jestli tam bude obrázek, to ještě nevím, ale určitě tam bude teda to intro a teď nevím, co jsem to ještě... Jo, my tam natočíme asi takový prostě C... Co tam řve? Já radši s tím nějakou písničku, aby jsme to tady neměli takový blbý. A to radši ne. No, ale prostě to bude... Tam bude kanál. Sakra, já se nevím prostě normálně hejbat. Tam. Tam bude kanál. Konečně. Konečně jsem se u toho. To nebaví už. No prostě to bude kanál, to už tady říkám asi postý, ale po 10. A bude se teda jmenovat Kuba.cz. Určitě to bude Kuba.cz, to už taky tady říkám, to už jsem taky říkal, ale to nevadí. A tohle už bude poslední teda video. No, úplně poslední sice nebude z tohohle kanálu, ale ten se asi už úplně zruší, nebo ještě nechám. Nebo ho ještě nechám a ještě na to budu někdy možná v budoucnu něco natáčet. Ale jak tohle už z tohohle bude všechno a já se s váma loučím a čau.